Hezký dobrý večer, my jsme se na vás těšili, co vy na nás. Je tady další díl pořadu Můžu dál. Tentokrát navštívíme jednu velmi slavnou českou zpěvačku. Představte si, že ten její jí nedávno konečně požádal o ruku. No a taky jedna důležitá zajímavá věc, za pár dní jí bude 40. Takže jdeme na poslední chvíli, protože za starýma zpěvačkama my nejezdíme, takže abychom to stihli. A ještě k tomu, má malinkatýho syna a strašně stloustla, to jste možná četli. Takže my jako dobří kamarádi jsme jí koupili tohle malinkaté tričíčko, že do něj musí zhubnout. Tak schválně, která zpěvačka se bude vdávat, které bude 40 a která by se měla vejít do tohoto trička? No, nechte se překvapit. Můžem dál? Hele, už jako to břicho je tam ještě obtažený. Milí novináři z bulvárních deníků, není to pravda, je štíhlá, špíček nahmatám, ale již je malinký. Počkej, já jsem někde čet, že promiň, ty jsi hokejista normálně. Já jsem teď zmatem, že jsi hokejista a mluvíš. To nejde dohromady. Jako já, ty jsi první hokejista, který dal dohromady čtvrtou větu. Omlouvám se všem hokejistům, ale ty hovoříš plynule. To je v pohodě, já jsem hrál s tím manželem a já super. Jsem si říkala, co to je za informace, že hrál s tím manželem, proč mi to říkáte, je tady ten naštvaný člověk. Tak já myslím, že jsme to našli. Pozor, 4 zvonky tady. Jo, ona je tu kamera, pozor. Haló, můžu dál? Dobrý den. Jo, ty jsi tam. Já tady byl, koukám do kamery, ty tady máš kameru, já jsem se, že koukneš někam. Já už jsem tě čekala. Já tady hraju, já jak vidím kameru, tak to víš. Nazdar. Ahoj. Ty jsi krásná. Ty jsi. Čau, lichotník. Mamino. Ahoj. Čau, mamino, zasnoubená, všechno mě zajímá. Hele, pojďme povídat, kam jdem? Jdeme tam. Já mám dárek pro tebe, tak až tam? Až tam, pojď. Až tam. Dobrý den. No nádhera, krása, můžu šmírovat malinko? Šmíruj, ale sledovat. Tady moc není. Hele, ale ještě než projdeme, mám pro tebe dárek. Ano. Já vždycky přináším dárek, to je taková infantilní, já jsem říkala, to tě teď bude bavit jako maminku. Ano, jo. Ano. Krteček, my jsme si říkali, co ti koupit. Za první si parádnice velká, že jo, hezky se ráda oblíkáš. No. Za druhý naše generace měla jeden oblíbený seriál, že jo, ano. Beverly Hills. Ty jsi na tom ujížděla, prej. Měla jsem to ráda. Ano. A za třetí, teďka po prckovi, ty si malinko... Přibrala. Já jsem během prcka přibrala 33 kilo. Ano, ano. Tak prosím tě, máš tady všechno v jednom. To je tričko tvého oblíbeného seriálu Beverly Hills. Ano. A je to velikost, do který musíš zhubnout, než se budeš vdávat. No moment. To počkej. To zkusím, když už jsem tady. Ty to dáš hned, jo. Hej, vadu. Podržím ti mikroport. Hele, už jako to břicho je tam ještě obtažený. Milí novináři z bulvárních deníků, není to pravda, je štíhlá, špíček nahmatám, ale již je malinký. Krásný. No vejdu se, dobrý, vejdu hezký, se. Hezký, mám radost, ježiš, děkuju moc. No tak to je, tak to jsem rád, že mě nebiješ. Děkuju, ne, nebiju a tak, co to je za velikost? Tady máš pět. Tady XS. XS. Alešku, to není možný, to není možný. No. To není. To S-ko jsme předělávali z toho XXL celý večer. Tak tady máš dáreček. Hele, zahrada mě zajímá, prosím tě. Hele, moment. Stromy krásný. Já tě zastavím. Tady moc zahrada velká není. Tady jako co je fajn, tady dřív byly občas nějaký kytky, který definitivně zničil můj pes. A do toho, když si brácha pořídil psa, tak ta už to jako úplně celý. A máma říkala tuhle, že jestli budeme štvát, že si pořídí kočku. Jonáši! Jonášku! To je ten tvůj manžel budoucí? Ne, to je pes, Nazdár! Pocem! Ty za to můžeš! A pojď se podívat, co tady ta roztomilá díra tady dneska ráno nebyla. A když se podíváš takhle na ten trát, tady bylo spousta kytek, který prostě Jonáš vyhrabal, zlikvidoval, zničil. Třeba tenhle strom byl až k zemi košatý, měl listy. Tady to, co je vorvaný, tak to začal Jonáš a dokončila to bráchova Bibina. Tak čekáme, kdy ten strom celý spadne. Myslím, že máma nás má za to opravdu moc ráda. A ty si zahradnice, že by si tady rejpala jako řekvičky, rajčátka, tyhle ty věci, ale, ano, nebo ne? To je upřímně, toto téma opustíme. Ne, ale od té doby, co je Tadeáš, tak třeba já jsem si zasadila jako na terase bylinky.
Jako se takový ty věci, ať on to má jako čerstvý. Ale kdyby byl prostor, což tady není, a psi to sežerou a vůbec co všechno, tak možná bych to zkusila. Ale pozor, netvrdím, že by to bylo jako s nějakým dobrým výsledkem. No, hele, tamhle škoukáte k sousedům, tam sedí nějaká paní s nějakým zajícem. Ne, to je moje maminka s mým partnerem. To je maminka s tím novým hokejistou, co jí? To už je 2 roky. To už je 2 roky. Jdem se na něj podívat. Teda na maminku. Alešku, prosím mě, to je moje maminka. Dobrý den, můžu dál. S maminkou my se známe, my jsme se před lety viděli na jedné exotické dovolené. Ano. Já vás zdravím. Hele, tak to je můj partner, Tomáš. To je ten objev. Dobrý den. Vy jste ten objev, co o něm všude píšou. Moc mě těší, Aleš Cibulka. Vzhledem k tomu, že jsem zjistil, že jste asi o 30 let mladší než já, můžem si tykat, já jsem Aleš. Čau. Ahoj, Tomáš. Dobrý den. Čili tohle to je místo, maminky se budu ptát, tohle je místo, maminko, kde sedáváte jako rodina, protože vy tady v baráku, jak jsem pochopil, je Monča, brácha mladší, vy jste tady. Ano. Čili to se dá, jakože tchýně se dvěma dětma žije v baráku, aniž byste jako... Matka. No tak to takhle. Já vím, ale jako ano. Budoucí tchýně, mladej taky někoho přivede, že jo, taky to je normální v jednom baráku. Podívejte se, vzhledem k tomu, že bych všude měla nějaké sousedy, ano. Tak si myslím, že vlastní děti mít jako sousedy ob patro není zas tak špatný. To je hezký to rozklíčovat, tuhle chytrou myšlenku, to je pravda, dobře, no a počkat, jste vy ta maminka, která vyjede, čili vy jste nejníž? Ne, vy jste ve prostřed. Já jsem v prostředku, já syn mám, dole, dcera ano, nahoře, ano, a jste a ta, která chodí a říkáš, udělali jste si to pěkně, ale já bych tuhle tu stěnu dala sem, anebo děláš to dobře, ten guláš, ale já bych možná radši, jste taková ta šťouravka? Takhle jsem šťouravka, ale jako já se omlouvám, že jste tak tam, ale když jsme se potkali na exotické dovolené, tak už si to smím dovolit. Ne, jsem šťouravka, ale snažím se lepšit. Monča se zasmála tak, jako že vám to moc nejde. No, hele, teď si dala tu ruku pryč, to je hezký, jak se tam žmužláte. Tak, no, my jako... se tak žmužláte, to je pracko žmužláte. Já se musím zeptat, jako nejsme bulvární týdeník, ale teď je před několika málo týdny, ty jsi úplně požádaná o ruku, ty se netvař, že za to nemůžeš, prosím tě. Vůbec za to nemůžu. Co? Jak to je? Čili ty si ho teď už musíš vzít, nebo jak to je? Hele, já nevím, jestli musím, ani to nemáme takový, jako že do roka a do dne, ale vlastně já jsem od Tomáše dostala před dávnou dobou prstýnek, ještě než se narodil Tadeáš. Nedělej to jako takhle, ty divák chce vidět prstýnek, ukaž prstýnek. To je náš prstýnek, ale ano. Prostě tak jsem dostala prstýnek a Tomáš mi ho dal ještě před narozením Tadeáše, protože řekl, že chce, abych ten prstýnek měla. A já jsem řekla, že zásnuby by měly být, a když jsou prostě ty lidi oba připravený na sňatek, to znamená, na rozvod, že musím jen... chtěla jsem říct, že jsou oba rozvedený. Já jsem šťastně rozvedená už mnoho let a Tomáš v té době ještě rozvedený úplně nebyl, přestože s paní jako opravdu dlouho nežili. Ale prostě ten proces rozvodu tam ještě jako neproběh v té době, když jsem dostala ten prstýnek. Já jsem říkala, hele, tak nic, budeme tomu říkat, že to je závazný prstýnek a zásobní z toho uděláme někdy. Jasně. Ty pak zakopneš a klekneš. My jsme si pak udělali graci, že vlastně Monika mi teďko, já nevím, poslední 2-3 měsíce říkala, že jako ty si ještě jako nezakup nikde jako. Říkám, já nevím, tak jsem neměl jako možnost o něco zakupnout, tak až bude, tak se to stane, že jo. Počkej, já jsem někde čet, že promiň, ty jsi hokejista normálně. No. Já jsem teď zmatem, že jsi hokejista a mluvíš. To nejde dohromady. Jako já, ty jsi první hokejista, který dal dohromady 4. větu. Omlouvám se všem hokejistům, ale ty hovoříš plynule. No, tak jsi buď hokejista nebo mluvíš? Mluví. Dá se to skloubit. Mluvící hokejista. Ty jsi na hokejisty odbornice, ale... No, promiň, já jsem tě do toho skočil. Ne, no takže to vlastně vyplnilo z toho, že teď vlastně, jak jsem říkal, že poslední 2-3 měsíce jsme říkali, že teda Monika furt, že kdy jako zakopnu. Ano. Říkám, že jsem měl o co ještě, že jo, tak bych padal, jo. A no takže teďko vlastně jsme to měli jako naplánovaný, že vlastně na oslavě... My jsme to měli naplánovaný, ty jsi to měl naplánovaný. Já jsem to měl naplánovaný s klukama, prosím tě. Naplánovaný s klukama, vlastně s kamarádama, no. že to teda uděláme tam, u Hanky Křížkový na oslavě. Jasně. Ale jak to tak bývá, tak režie byla úplně jako zničená tím, že potom jako tam... procházeli a přicházeli různí lidi, takže to tam vůbec jako nešlo udělat tak, čili jak to bylo. Čili ty tam chudáku s těma prstýnkama chodil, měl to připravené. Ne, prstýnek už jsem mám. Jo, takhle ten už mám. To je už jenom puget a oficiálně zakleknou. Byly právě jako kitky, že jo, no, pro mamku a pro Moňu.
No jenže samozřejmě Moně a vlastně mám se tým jako neunikne nic, takže my jsme to tam nemohli pořádně ani pronést jako ty kytky. Když jsme je tam teda jako pronášeli, tak samozřejmě jim to neuniklo, že jo, tak Moňa ta hned vystartovala. Co to máte za igelitky? Prostě celý jsem to pokazila. No, takže celý se to jako takhle změnilo, ten scénář, jako no, původně byl a nakonec si myslím, že to bylo jako, samozřejmě jak to nebylo úplně to ono, jak jsme si představili, jak jsme to měli naplánovaný, jak si myslím, že o to bylo ještě. To mě zajímá, než tady budu vyspovídat maminku, čili kde to proběhlo, jak? Prosím tě, u Hanky Křížkový v kuchyni, ona má takhle asi velkou terasu, jako je půlka toho stolu. Její 200-metrový mezone. A z toho malinkatýho balkonku se jde do kuchyně a tam se to má sklek úplně, ale vlastně to bylo to nejhezčí, co jako jsem mohla zažít a bylo to tak fajn. Ale jak u toho byli všichni ty blízký a teď Rudakubík právě to pomáhal Tomášovi celý jako zinscenovat a zrežírovat a pak se to celý nepodařilo. Ale vlastně byla jenom legrace, každý měl jiný pocit, co se jako jde dělat. Já jsem měla pocit, že jdu dělat nějakou ptákovinu pro Hanku. Jasně. Pro Ruda to vždycky jako vymýšlí. Ty zase měli pocit, že já nevím, co tam jdeme. No prostě jako hrozná legrace. Zbindě a mamky manžel, ten tam furt chodil, pro ebr zvědavej. Ne, protože nevěděl, o co se jedná. Ten tam furt nechodil, ten tam chodil. No a jak se to dělá to žádání o ruku? Jako si klekneš, to chápu, máš tu kytku a co se říká? To já nevím, nějaký... já jsem to dělal poprvé. Já jsem teda, ačkoliv jsem byl ženatý, tak jsem jako nežádal. Ty si poprvé nežádal, to ti připadli bez žádání. Takže jsem vlastně, jako to byla pro mě premiéra tohle. No a co si říkal teda? Já jsem, já asi to jako nepamatuju. A že, mi řekl, že by to teda rád dokončil. Že by jsem to rád dokončil a že teda vlastně jako, že ji miluju a že by jsem s ním chtěl být do konce života, no. A to jsem začala plakat. To jsme jako brečet. To bylo hezký. Bylo to jako hezký a právě jak to nebylo úplně to, jak jsem si to jako představoval, tak to bylo jako hezký. A právě Tomáš furt každému říkal, kdybyste chtěli proslat, já vám ho připravím. Vůbec nebude slyšet. Ano, není na krátké proslovy. No a co na to babička? No babička jsem, pozor, babička jsem jenom Tadeáše. Pozor, to máme zákaz, já taky nemůžu říkat babička. To máme tak, že babička jsem Tadeáše, jinak jsem tady maminka. Tyhle mladý holky samozřejmě, no, tak se ne, že mladá babička, holka. Ježiši, ne, ve vašem případě to... tchýně je ošklivá, tak ne, ano. Ne, já jsem se tchýně, už jsem taky byla. No. Babička mám premiéru, takže babička říkám pro Tadeáše ne, že to, ale to oslovení babi bych byla ráda, kdyby mě teda takhle tituloval pouze můj vnuk nebo eventuálně další vnoučata, který třeba někdy přijdou. Já jsem byla, jak se snažím, že nebudu šťourat, tak jsem se zase neudržela, protože teda Monika dostala tu květinu ohromnou. Ano, ano, ano. A jako byli všichni dojatý a já jako říkám, ale jak je to možný, tak mě nikdo ještě neřekl, mě se nezeptal, že jo. Jenom vsuvka, my máme takový video a tam všichni jako je Hanka křičko a Ježiši Maria a všichni jako a máma. No já o tom vůbec nevěděla. My si to normálně sami nepovíme. Maničko, prosím tě, my budeme i vařit v dnešním pořadu. Nechtěla bys si malinko do kuchyňky tam jít připravit nějak jako mouku, vajíčka? Já bych vám ještě ráda něco řekla. Budeš ne, to je dobrý, musí to tady, my jsme se taky rádi dostali ke slovu. Dobře, víš, jako, že by si malinko, ano, vem si sklenici a já jsem za chvilku za tebou, protože to... To bychom si opravdu nic neřekli. My se vůbec nedostaneme doma ke slovu chudinky. My to u nás máme podle hokeje, když něco, takže time, takže si ukazujeme. Jasně. Aby teda jeden nebo druhý se mohl dostat. Většinou se k tomu tajmu nedostaneme. No a tak já jsem z toho byla... Hele, je pryč, je to dobrý. Tak to dopovím podle sebe, jak si myslím, že to bylo, protože ta byla dojatá. Ale tak já jsem jako říkala, že já to zajedno jsem to nevěděla, z druhý nemám žádný puget, že jo, to jako já mám být taky žádaná. A to jsem netušila, že byl připravený, takže jsem dostala o něco menší. Protože já jsem taky menší než Monika, tak jsem dostala od něco malinko menší ten pugé, takže jsem byla. A ještě pak, když ten kamarád náš jeden to natáčel na mobil jenom. A já, když jsem se viděla, to vypadá jako, že hurá, už jsem ráda, že jsem se jí zbavila, protože já teda Tomáše jsem tam chytla a furt jsem ho mlátila dozad, jako super, to mám radost, že už to teda jako super, jako konečně si nikdo nevěděl. Konečně. Tenhle se mi líbí. Ano, a pak ještě byla dobrá moje mamka, který jsme to pak jako prababička, vlastně Tadeáška, babička Moniky, který jsme to volali. Že teda jako Tomáš požádal Moniku o ruku a ona mi říká, prosím tě, a co tak najednou? Což mě opravdu při tom, že mají 9měsíční dítě, přišlo asi nejvíc usměvný. Ano, slavná česká věta, už mají, oni mají 9měsíční dítě a už plánujou svatbu. Plánujou svatbu, tak babička, co tak najednou, no.
No, tak, tak. No. Ale máme hele, z toho radost. Hele, maminko, tak Monča, ona by to nerada slyšela, slavná, úspěšná česká zpěvačka, Thálii má doma, chlapa úžasnýho má doma, prcka má doma. Jak to bere máma? Je pyšná, nebo by jí občas dala pár facek i v těch 40, nebo jak to máte? Je to furt ta malá Monča? Hele, nebo, je. Nebo jste maminka slavné české zpěvačky? No, to rozhodně u nás, u nás se na to nehrajeme, tady na tu slávu, neslávu. Já vždycky říkám, já mám dvě děti, nejsem maminka jenom Moniky, ale jsem maminka i Marka. A obě ty děti jsou bezvadný a na oba jsem pyšná, ale ne proto, jako co konkrétně dělají, ale jaký jsou lidi. Takže to je pro mě asi tak nejpodstatnější a to, že teda doma takhle chodíme, prostě ty tepláky a šátek mám jenom proto, aby nebylo vidět můj starý krk. A jinak prostě nechodím ani v tom šátku. Takže prostě jsme tady takhle jakože úplně běžně. Monika doma funguje jako každá jiná partnerka, maminka, teď už teda mimochodem úžasná. Ani jsem nepředpokládala, že jí to takhle vezme, to mateřství. A asi se čekalo prostě někde někdo ví, dokdy se má čekat, takže se čekalo do té doby, než přišel tady až, takže je skvělá jako to a jako dcera. Hele, křičím na ní skoro podobně, jako když byla malá. Jo. Když se mi něco nelíbí, Co pro vás? Já teď to je úžasný, ještě hele, poslední, než zmizím za ní do té kuchyně. Teď, kdyby měla budoucí tchyně dát radu budoucímu zeťovi, jako říká, milý zeťáku, dej si pozor. Ve chvíli, kdy Monika udělá tohle, udělej tohle, nebo dej si pozor na to, že tohle to. Co teď budoucí tchyně? Hele. Poradí budoucí, mě to neříkejte, já si ji neberu, tenhle. Já to myslím asi tak, že Monika je vždycky ve všem moc. Jo, ona moc miluje, moc je naštvaná, moc nenávidí, prostě jo, moc, tak to vždycky všechno. No herečka, zpěvačka, no jistě. No ano, tak to, prostě člověk je takový. Tak. I kdyby nedělala to, co dělá, tak prostě to vždycky všechno dělit dvěma. Mám koukat teda na tebe, všechno to dělit dvěma. A akorát tu lásku si myslím, že dává vždycky úplně na 100% a někdy i navíc. Ale prostě nebrat to na první dobrou. Čili když se prvně naštve, tak říct dobrý, chvilku počkat. Tak já myslím, že jsme několik těch situací tady těch měli. Takže my vždycky jako my jsme schopni se zhádat, já nevím, prostě jako strašně moc a pak nakonec během třeba 10 minut se tomu usmějeme, jo, takže to je dobrý, že to máme takový, že se pohádáme a že za 10 minut o tom nevíme. Ale vlastně nejhorší jsou takový ty vztahy, jak říkají, my se nehádáme, no. My si ve všem rozumíme, to jsou ty, co se rozvedou do roka. My se hádáme samozřejmě taky, ale říkám, je to tak, že teda hádáme se tak, že víme, že máme k sobě respekt, úctu, takže víme, co si můžeme jakoby dovolit. A pak samozřejmě během těch 10 minut je prostě ticho po pěšině a zase je to fajn, jako to bylo. Krása. Hele, ale víš co, teď mě napadla jediná věc, než jako zmizím do té kuchyně, dělit dvěma. Takže taťko, vy máte zatím jenom půl dítěte, to se budeš muset ještě snažit, abyste měli aspoň jedno. Já mám půl dítěte, to je pravda. Takže. Ano, tak prostě další rady tchýnky, vy si to tady tak jako vemte, já beru tohle. No nebo vodu, třeba mi tam nahoře tam dá, třeba mi tam dá něco lepšího. Lepší. Povídejte si, mi jdem něco uklonit. Zatím, mamčo, mějte se. Taky, nastavenou zatím. Ahoj. Hele, prej, že bude vařit. Sotva, voda jde, už tady má nějakého dalšího zajíce. Dole máš prostě skoro manžela. Ty jsi zajíc, to je můj bratránek z Denda. To se on tak je řezník. Ne, počkej. Ovšem, ty to máš zmáknutý bratránek, ne, řezník. Já jsem Aleš Čála. Prosím tě, to je Aleš, to je z Denda. Ty máš milence a aby vám na to nepřišli, tak on ještě nosí salámy sem. Ne, ty je fakt můj bratránek řezník. Jak mi dokážete, že jste opravdu bratránek? No. My jsme si podobní. Možná. Ne, to buď ráda, že ne. On je hnusný. Ne, já tomu budu věřit. Bratránek řezník, já to vím. Počkej, a on ti takhle vozí vejslušky, bratránku? No občas jo, když jako nestíháme. Jednak vejslušky a jednak já mám hrozně rád jídlo. No. Já to umím vybrat, teda troufám si říct, že to umím vybrat. No. Tuším, co s tím, ale neumím to provést. Jo, takhle. No. A ono mi to nechutná, kdybych jako to dělal já. A protože mám nejhodnější sestřenici na světě, ano. Tak je tak milá, že mi to ráda uvaří a dneska. Takže vy přijdete jako s ideou, říkám, mám flákotu masa, ale já dám pryč ty igelitky, to vypadá tak jako vašku, ať jsme tady jako já vám tady udělám mísu celýmu štábu, viď? Hele, to vůbec není špatná, tohle ta patička, to je dobrý. No, hele, a já ti řeknu, co to je. Vy jste nás přešel, klidně povědete. Ale tohle to je jenom jako na To není to, co chci já právě. A to já vůbec neznám tyhle Nobel věci, já kupuju jenom, co je v akci, víte? Jo, ale to není to, co chci já, ale můžeš, já bych. Hele, já jsem si totiž něco vymyslel, jo? No. Hele.
To je ale dobrý, co to máte? Máme nízkou roštěnou z bejčka. Milý televizní, já to ukážu. Vy to berete tak hezky řeznicky do ruky. Mně to neukazujte, tam je divákovi. Ona je krásně prokvetlá, jo. Je to krásný kus masa. Nechal jsem na tom naschvál takhle ten tuk. Teď vám věřím, že jste řezník, vy se mazlíte. No, mně se to hrozně líbí, ale vy právě... Vy jste ženatej, nebo ne? No, právě, že jsem. Jo, právě, že jste... No, jestli se s manželkou mazlíte, jako s tím hovězím, takhle, to je až úplně... No, hejte, takhle v tom řezu, jak to je, koukněte, Aleši, když je to prokvetlý, tak ten tuk krásně vede tu chuť, takže to bude šťavnatý. Ještě jsem nechal tuk naschvál na tomhle. No a po Monice bych chtěl, aby mi to právě jako upekla. Počkej, a to ty umíš takhle složitý věci jako jídle jídla? Myslíš, že upéct maso je jako složitá věc? Já žiju v tom, že zpěvačky nevaří. Já myslím, že vařej. Jo. No a byli jsme už u některých, který nevařej, ale... No tak můžou nevařit, ale tak asi třeba neradě jedí. Já strašně ráda jim. Teď je to na mě i po porodu i vidět, takže já jako s radostí to. Počkej, a takhle jakoby složitý to není věci, složitý, jako, to není složitý. Čili jak jste říkal, co se s tím bude dělat? No, řekněte rovnou, našim divákům milují recepty. Já to jenom osolím, opepřím, dám tam nějaký bylinky, třeba rozmarín a dám to pít. Tam jako nebude s tím žádný prdění velký. Hezký, a to všechno stihneme ještě dneska, než samozřejmě. To je krásný, ale prostě ty tady máš k tomu jako i nějaký tady majonézy, vajíčka, ty jsi žena mnoha receptů. Nejsem žena mnoha receptů, ale mám jednu vynikající. Zeničku taky dostaneš. Vynikající recept od babičky Heli na bábovku. A bábovka je jednoduchá a protože jsem to potřebovala, to taky je z rejžový mouky. Jakože jako zdravá. Jasně. Jako normálně. A to udělám za chvilinku, ale já tady udělám pro štáb tady to občerstvení. Aby měli jako radost, který zemře teda přines, my jsme to v životě nesnědli takovýhle množství. Co je tohleto? To je hovězí šunka. Hovězí šunka, to jsem neměl vůbec nikdy. No, to u nás v akci neměli nikdy. No, ne, jak to má víc než 30% masa, tak se toho bojím. Já jsem si říkala, ale já bych nerada jako hanila svoje předchozí partnery. Já jsem si říkala, že zkusit se má všechno. No to víš, že jo, samozřejmě. Ne, ale já si myslím, že ty kluci byli fajn, akorát ne pro mě. Akorát on nebyl slyšet. Já nevím, jestli teď ho slyšíte. Já nevím furt. Já tě vůbec neslyším. Já jsem se musel, tak ona mě veme na první rande k hlavní silnici, že jo? Prosím tě, nehádej se s ní teďko, já mám nějakou návštěvu a bylo by opravdu nevhodné, aby se Monika přišla. Přišla. Práskněte něco na svůj sestřenici, tak dneska už jsme probrali slavnou zpěvačku, známe všichni. Jako byli jste ty děti, co se někde hrávali na vojáky nebo... Jsme tak věkovej, máme věkový rozdíl. Já bych řekl pravdu, tak Monika je takovej guru v naší rodině. Abych řekl, ne, guru, víte, Monika je tím, jak je jakoby nejstarší z nás, když to tak řeknu, z té generace. Ano, nešetřete lichotkami. Prostě je to nejstarší sestřenice, co si budem povídat. A kolik vás tedy jako sestření s bratrancou? Hrozně. Jako, jo? Hrozně. Je nás, já nevím, 16. Jako až takhle, jo? Tak oni rodiče byli, nebo otec je zase ze 7 dětí. Jo, takhle. Takže ono se takhle nastřádá. A jakože se vídáte takhle? Ne, jako ne. Vídáme se tady... Jakože vy dva jste se povedli. My jsme a jeho brácha. Jo, ale to se vůbec jako... nevidím. Já s váma bych se taky do budoucna docela vídal i rád, protože když se na to koukám, na ty talíře, tak vy budete můj kamarád. Novej. To ještě netušíte. Ale já jsem do toho skočil. No, čili guru Monča. Ne, a Monča tím, jak jakoby pobral nejvíc zkušeností, tak třeba když já jsem si chtěl vzít moji ženu, ano, tak jsem jako volal Monice a říkal mi, co myslíš, jako tohle mám říkat. Jako jestli je to ta pravá. No, víte, tak já jsem jí nejdřív jsem mojí paní ukázal Monice. Ano. To je pravda, byli v divadle. A potom teprve jsem začal uvažovat o tom, že si paní mojí vezmu po tom, co mi Monika schválila. A když jsem volal, když jsem teda volal Monice, že teda bych rád požádal moji ženu o ruku, tak Monika si mě to samozřejmě schválila. Aha. Protože ona má ty zkušenosti, tak jsem dal na její slova a dneska jsem šťastný. Já teda nevím, jestli Monča... Vendo, ty jsi pták, ale je to, teda, to je krásný, to není pravda. Ale teď je to úžasný, jako teď už jako chlapa dobrý, ale ještě před lety, kdybych měl najít někoho, kdo mi poradí ve vztazích, jako jestli je to ten pravej nebo pravá, tak myslím, že Monča je jedna z posledních, kdo mě napadne po jejich zkušenostech. No, ne, já mám náhodou strašný vodák. Právě, že si prošla všim. Akorát ne u sebe, přesně. Já právě si říkám. No ne, ale já jsem si říkala, ale já bych nerada jako hanila svoje předchozí partnery. Já jsem si říkala, že zkusit se má všechno. No to víš, že jo, samozřejmě. Ne, ale já si myslím, že ty kluci byli fajn, akorát ne pro mě. Víš? Jako teď to myslím vážně. Že to byly třeba všechno fajn, skoro všechno, třeba až na jednoho fajn lidi, ale nebylo to tak, že bychom si
ve všem jako rozuměli. Jako jasně, že nikdo není ideální, a čím je člověk starší, tak tím už něco od toho života chce a tak dále, a už něco zažil, takže už má v tom životě to nějak jako rozhozený, ale s tím Tomášem my jsme si nemuseli nic jako měnit, víš? Jasně. A to se mi předtím nikdy nestalo. Já jsem se vždycky jako podřizovala, vždycky miluje motorky, budu jezdit na motorce. Jo. Miluje golf, budu hrát golf. A vůbec mě to nezajímalo, vůbec to nebavilo. Ale dělala jsem to a tady najednou já jsem se nemusela do ničeho jako přetvařovat, nutit. Prostě to tam dal. Prostě vy jste se shodli i v receptu na štědrovečerní bramborový salát? To je prej největší kámen úrazu. Hele, to jsme vůbec neřešili, protože Tomáš je tak laskavý, že sní všechno a takhle. My jsme se nemuseli hádat, protože my chodíme na štědrý večer v opatroníž k mamince na salát. Jo, takhle. Takže kdyby nám nechutnal, tak nám nechutná společně. A není to můj salát, ale máme a můžeme ho skritizovat. Jasně. Ale to se naštěstí nestalo. Bratranče, jenom se zeptám tady, když už jste můj nový kamarád, co mi bude nosit maso, co to teďka krájí, Monča? To je fantastické. To je něco úplně neskutečné. Ale ono to vypadalo jako bůšt, nebo je to paštika zauzená. A já ji úplně jako zbožňuju. Ale prosím tě, když jsme u toho receptu, tak asi to teďka před kamerou celý neuděláme, ale v čem je ten recept zajímavý? Teď, když se dívají, víš, hospodyňky, aby si řekli, udělám to tomu svýmu chlapovi v sobotu to je strašně bábovku dle Monči Absolonovi. Vydrž, já najdu ten, tady mám. Jo, ne, to je ten nějaký tam. To je tady se. Tady se, hele, to je jednoduchý. Jak se šlo od toho masa k tomu sladkému, vy jste úplně vycouvali, jakože tak se bude něco, co je hnusný. Ne, to je bábovka. Dobrý, já tady mám takový chytrej. Tohle to je v kuchyni, to máš spíš, jo takhle, já jsem si říkal, že to je spíš na zahradu. Teď si vím, že jsem zpěvačka a dostávám velmi často květiny. Jo, takhle. Takže to mám takhle vychytaný. Čili pozor, zpěvačka v kuchyni musí mít i nůžky na květiny? Nemusí, protože... ale je to dost praktický, protože prostě dostaneš krásný kytky. A tak, aby si jako mě mohl to... Zašmikneš si a dáš do toho. Teď jsem se bála, že jsem ti mouká a ano. Dáme. Ano. A počkej, když budeš odměřovat, možná nám to řekni rovnou celý, protože... Hele, prosím vás, může se používat normální. Rejžová mouka je a já jako používám lepší. Rejžovou, protože a to je jako lehonký. Nebo to je... No hlavně je to jako tím pádem bezlepek. Jo, takhle vlastně, to je pravda, ano. Takže vlastně moji kamarádi, kteří jsou bezlepkoví, tak díky tomu jsem to začala dělat. A pak jako jsem zjistila, že to každému tak chutná. A že to je lehonký a není ti potom těžko, že vlastně jo. Proč ne? Takže přes 200. A ty máš prosím tě dvě mísy, jako že budeš, to jsou jako, že budeš dělat dvě bábovky? Budu dělat dvě bábovky, teď zadělám tu jednu, abys to měl jako ano. Rychlejší kypřící prášek. Klasika, frkneš tam celý. Pardon, kolik bylo té mouky, jsi říkala? 200. 200. Vždycky třeba 200 gramů mouky a 200 gramů cukru, nebo 250, podle toho, jak má kdo velkou formu, jak chce udělat. A bereš třtinové. Ano, tak aby jsme byli zdraví. My to taky kupujeme, jako že jsme zdravější a tak snad. Ano, já si to taky myslím. Jako. Hele, já si myslím, že je důležitý jíst zdravě. A já jsem úplně šťastná, že máme, že z Denda s bráchou a staťkou otevřeli to řeznictví, že to, máme... To je vyloženě tohleto zdravá výživa. No tohle je, no, tak je to rejžová mouka, třtinový cukr, tam nic není, jak říká moje babička. Hele, ale je úžasný, že většinou, když tak jako někdo mluví, víš, herečky, zpěvačky o tom, že vaří, a pak je prozradí třeba jenom to, jak krájí cibuli, že to drží jak prase kost, že to v životě nedělali. Na tobě je vidět, že ty jsi opravdu kuchyňka vařící. Kecáš. No, ty úplně tady tančíš, že jo? No, to víš, že já úplně tančím. No, tančím. Krásný, ale u toho by si mohla už jenom zpívat. A bylo to bych by to mohla, kompletní. Ale to mě, to já pozor, já si dost často učím v kuchyni. Ano. A u toho si občas to že si tady kvičím. Ale nevím, jestli úplně jsou všichni rádi. Tak, moment, teď hele. Teď tam dala to, co? Čili 200 tý třtinový, toho třtinovýho cukru. Čtyři vejce. A teď, vejce. Prosím tě, a to je vychytávka mojí babičky. Majolku. Majolku? Buď se tam dávají třeba 4 lžíce oleje, ale ta majolka je jako lepší. Majolku do bábovky, to slyším. To je ulet, a ta majolka bude tak křehká a tak, nebo majolka, bábovka, ta bábovka bude tak křehká a bude to právě tou majolkou, že ano. To uvidíš, to budeš koukat. Jasně. To budeš šťastný člověk na světě. Ano, čili teďka majolku zamícháš a dáváš normálně. A necháš to chvilinku bejt, pak vytřu, tamhle mám ty formy, to mám právě od babičky vykydnu to tam. Je to strašně jednoduchý. Hele, to je a opravdu jednoduchý. Je strašně dobrá. A jako opravdu je dobrá. Krásný. Hele, 200 rejžový mouky, nebo normální ano. Mouky, 200 třtinového cukru, 4 vajíčka, 4 žíce majolky, kypřící prášek, šoupnout do vymazání. Ale ty tam můžeš třeba dát
oříšky, pokud máš rád oříšky. Já se zase bojím, jestli nikdo nemá alergii, tak to nedělám. Ale jako můžeš tam cokoliv, nebo si kousek dát na stranu a dát do toho třeba kakao a udělat, a udělat si mramorku. Já mám výhodu, že nemusím dávat ani oříšky, ani kakao, nic, pač já babuku dneska dostanu, víš? No. Já mám takovou kamarádku. A já mám novýho kamaráda hlavně tady. Já bych jenom, když to je takhle nadaný, že byste si tady klohnili a za prvé štáb už tady drobně slintá, když viděl ty dobrodky, a za druhé, já tam vidím tvého skoro manžela, že osiřel. Ano. A to je možná ideální chvíle, že bych se ho tak jako trošku poptal. Poptej se ho. Klohněte, ano. Děti, popovídejte si, co novýho v rodině. Tak já jsem ráda, že jsem ti tady seznámila s bratrem. Ne, mně se to vlastně velmi sympatické. Zenda je tady místo bráchy, který je v práci. Jasně, ne, ale tak jako bratr zase nemá řeznictví, že jo? To nemá. No. A navíc bratra už znám, takže tohle to je lepší. Jdeme mlsat, milí diváci, tak vy se aspoň podívejte. Loučíme se tímhle, ale tahle ta paštika je úplně vkusná. Toho nemůžu nevyužít, můžu na chvilku? Ale tvoje stará klohní v kuchyni, je to dobrý, budoucí stará. No. Prosím tě, co teď bude zajímat určitě všechny divačky, jak se tak jako klofe Absolonová? Mě zajímá, když budeme úplně na začátku, jak si vybavíš, kdy jsi jako malý chlapec zjistil, že existuje zpěvačka Absolonová? Tak já jsem to zjistil někdy v 16, vlastně jako paradoxně, že já jsem hrál hokej na Kladně a paradoxně jsem hrál s mým tehdejším manželem. Takže vlastně v nějakých mých 16, jejich nebudu říkat kolik, aby se neurazil. Ale takže vlastně já jsem od 16 prakticky jakoby zaregistroval teda, že jakoby nějaká takováhle Absolonová existuje. Počkej, čili ty jsi neznal jako zpěvačku, ale jako manželku tvýho tehdejšího spoluhráče. Přesně. Čili jsi řekl, hele, ten kolega nejmenovaný klofnul pěknou babu. On tam pak samozřejmě začal jakože, jo, tahat nějaký jako ty fotky a tak, takže potom jsem ji jako i viděl. Já jsem, že jo, do té doby jako nikde se po ní jako nepíděl, jak vypadá. Takže vlastně jsme si z toho potom dělali legraci, že od nějakých 16 vlastně se jako známe, takže dobrý. Takže nakonec jsme vlastně ještě si počkali nějakých dalších, já nevím, 18 let a pak jsme se teda potkali, jakože teda už navážno, vlastně Monika už byla vlastně rozvedená, že jo, několik let a takže potom to bylo vlastně pak už ráz na ráz a je z toho toho, že máme malýho tady. To počkej, to budeš tak jako skok, je z toho to tak. Ne, tak ono to tak jako bylo, jak že jo. Jak jste přišli k malýmu, na to se ptát nebudu, to si dovedu představit, ale to první setkání po těch letech. Po těch letech, tak to bylo vlastně, já jsem byl s kamarádem jsme byli, že jo, jak to tak bývá, tak jsme byli vlastně po sezóně na pivu. No. A najednou tam jako Monika přišla. A mě to, jako tu, já jsem ten večer zrovna neměl úplně tak jako náladu nějak, prostě byl jsem tam jenom tak jako seděl, popíjel a najednou tam jako přišla Monika. No a? A my jsme tam seděli a oni tam jako chodili, samozřejmě už tam bylo plno. A nakonec teda se uvolnil stůl vedle nás, takže si vedle nás jako sedli, ale vůbec jsme se nedali do řeči nic. My jsme tam seděli třeba 2 hodiny jako takhle vedle sebe, pak samozřejmě už se to trošku jakoby rozjelo v tom smyslu, že Monika už potom v těch pozdějších hodinách začíná jako tančit na stole a tak. Takže potom vlastně to bylo tak, že já jsem seděl teda furt stejně na tom místě. A ty si popíjel Monika, sodovku, Monika, předpokládám tam jako ano. Samozřejmě. A Monika potom, jak tančila na tom stole, tak na mě spadla. Počkej, jako opravdu jsem si děláš legraci, takže ne, jako tak hospoda to začnou 2 mirané a teď je kolik? 2 ráno? 3 ráno? No, já myslím, že to bylo možná tak nějak, no. 3 ráno? Tak nějak, ty slušný hokejista u 8. sodovky a Monika Absolonová tančí na stole, uklouzne jí noha a představ si, a no, uklouzne takže... Uklouzne jí noha, samozřejmě tak spadla na mě. My tady máme tak jako takovou tu chlapskou debatu, promiň, jako bavíme se o autech právě, víš. Já teďko říkám, že jako spadla na mě sváně, že jo, samozřejmě. To nebyla jako náhoda, Monika říká, že to byla náhoda, já jsem si říkám od začátku, že to bylo sváni. No a tak jako pak jsme se dali nějak do řeči, ona teda řekla pardon. Jako říkám, když už na tobě ležela. Když na mě, já jsem jako na ní neležela. Ona na mě neležela. Já jsem upadla, jakože tady. Ty si tady povídáme, rozumíš ona tomu? Ona jako neležela. Se ti zdrcne bábovka tady. Na mě neležela, ale bylo to takový, že teda jsme, byl takový ten prvotní kontakt, že teda Monika řekla pardon a říkám. Počkej, promiňte, tě přeruším, spadla si opravdu náhodou, anebo si tancovala na stole a řekla si, ha, volný hokejista. Můžu já říct svoji verzi, jak to bylo. Já jsem měla poslední vystoupení
vystoupení. Říkal, ty to už jsem říkal všechno. To ta jsem věc. Říkal jsi doslova, že máš že jsi měla po sezóně. Seděla jsem s klukama z Hamletů. No. Oni jako Kuba Werenberg, Aleš Háma, že jo, tady ta partička. Ano. Ale protože oni už prd vydržej, tak asi v 10 to zabalili. A řekli, že už toho mají plný zuby a jdou domů. Já jsem říkala, no to je na nic. A do toho přišel můj brácha a kamarád a prostě jsem tam byla s Libuškou, s tanečnicí. Takže jsme vyrazili dál. A přišli jsme tady do toho nejmenovaného baru. A oni tam jako měli samý rezervace a protože mě tam občas už viděli, tak nám jako uvolnili jednu rezervaci a vedle nás u stolu, já jsem si jediný, co si pamatovala, byl, že seděl nějaký týpek v šiltovce a byl jako naštvaný, víš, měl takový jako výraz. A já, protože mám asi hodně ráda život a strašně ráda se veselím, tak jsem si říkala, co sem leze ten člověk, když se tváří takhle, jako to vůbec, co tady dělá. Jste štval ty od první chvíle, když se to neštval, ale jenom jsem si říkala, proč sem chodí, když se vůbec nebaví. A nic. A já jsem si teda slavila ve svém tempu, pak jsem i tančila a jak jsem takhle tančila, tak jsem si pak sesedala dolů a úplně opravdu jako omylem, opravdu to nebylo nic. No jistě ne, samozřejmě. Když ještě pokračuješ, ne, tak jako úplnou rovnováhu tam, tam nebyla. No, no ono, kdyby tam seděla 60-letá baba, tak asi nespadneš. Tak bych možná spadla úplně až na ní. Takže jsem takhle k němu a jenom říkám, a protože se tvářil, tak jak se kyselá, ano, říct, tamto. Tak jsem udělala pardon a on, to je v pohodě, já jsem hrál s tím manželem a já... Super. Jsem říká, co to je za informace, že hrál za manžele, protože mi to říká, ty a tady ten naštvaný člověk. Tak to bylo v té souvislosti vlastně z toho, jak jsem ti říkal na začátku, no, jistě, že vlastně se známe od těch 16. Takže to byla první věta, kterou jste si tak jako řekli, no, kterou ty jsi řekla. A ty jsi na to odpověděla? No super. Tak co a co mě to... No a ten večer pokračoval kde? No nic, jako nijak. Pak jsme si tak jako... Nějak začali jako bavit, občas bavit. Občas, ale nic, jako, ale jako tak tam bylo jako... hrozně, já jsem měla hrozně kamarádů, takže občas jsme si jako tím, jak jsme se teda seznámili, tak občas něco jsme si řekli. No a potom v 5 ráno můj bratr řekl, že musím domů. A nepříjemná informace. No, ale tam nešlo o to, jako my jsme se už s Tomášem pak moc nebavili, ale tam šlo o to, že já prostě nebudu chodit domů, když tam se ještě něco může stát. Zábava teprve začíná a já bych u toho nebyla. Jako. A teď prostě on řekl, že jde domů a já jsem říkala, no já nejdu domů. A teď jsem viděla, že on opravdu je tak jako úpěnlivý, že by mě tam prostě nenechal. Takže já jsem jako přemýšlela, co budu dělat, protože všichni ty mý kamarádi jdou taky domů. Tak já na něj, hele, já jsem se matovala, jak se vedu. Najednou jsem byl dobrý. A říká, hele, budeš tady ještě? A on... No, říká, tak já jenom řeknu, že tady zůstanu s tebou, vůbec si o nic se nejedná, já bych jenom musela pryč. On tak koukal, říkal, tak jo, a do toho přišel můj bratr a začal, hele, ty vole, postaráš se o ní, nenecháš jí tady nikde, jako hrozně jako rozum. Já jsem samozřejmě nevěděl, že to je její brácha, že o tu chvíli. Ale to si takže, nevěděl, že ti nevěší na krk na ten jeden večer, ale na celý život, rozumíš, tam padlo bacha, to. Bacha, Tadeáš, jo, na celý život tady. Jo, to je ano. Takže, tak moc se teďka zrovna probudí. A výsledek toho ne, to prvního večera už je tady slyšet. Výsledek byl takový vlastně nějaký, že jsme, já jsem Moniku doprovodil vlastně koutu akorát a zavolal jsem si taxika. Já jsem neřídila, jsem měla takový ten odvoz. Odjel jsem potom na Kladno, takže to nebylo nic a potom jako víceméně dva dny, nebo pak jsme si začali psát vlastně a tak pak jsme se viděli. Ano. Asi po dvou, po třech dnech jsme se viděli a vlastně jsme si řekli tak nějak jako, že nám je spolu dobře, že jsme se vlastně měli o čem povídat, že samozřejmě nebylo to už tak. Kávo nebyl slyšet. Já nevím, jestli teď ho slyšíte, vůbec neslyším. Já jsem se musel, tak ona mě veme na první rande k hlavní silnici, že? Takže, a normální lidi mluví tak, že jsou slyšet. Ty ne, takhle mluví zpěvačky a herci, rozumíš? Normální lidi mluví takhle. Takže samozřejmě to bylo vtipný, ale potom jsme si vlastně... Pak jsme se viděli ještě několikrát a zjistili jsme, že nám je spolu dobře a jsme spolu zůstali. A jsi z toho ty. A tady se bude muset jít napapat. Počkej, jdem papat. Takže to uvidíš něco, co jsi v životě neviděl. Ale to, pozor, to jsem opravdu nikdy neviděl. Neviděl. Ty budeš papat v televizi. Toho pobavilo. A on je vůbec poprvý v televizi, ano. Ale já si myslím, že dokonce i skoro naposled. Ano. Já si myslím, že to není úplně jako nudný. Dobrý, ano, dámy a pánové, je tady nový pořad televize Barrandov. Jak se jmenuje příjmením? Tadeáš Horna. Nový pořad televize Barrandov, papa Tadeáš Horna.
Dobrý den, Rudolfe, prosím vás, nemohl byste si stoupnout vedle Moniky, aby nevypadala jako debil sama? Já jsem ho naučil z bezudníku, prosím tě, tady přijede strýček vychovatel. Musím jezdit na každý krmení. Já už mara, dejte pokoj, ano. Takže my si voláme a trvá to třeba autorizace, která mě trvá 2 hodiny, protože... Milí diváci, opět v našem pořadu uvidíte něco, co jste ještě neviděli. Slavná česká zpěvačka a slavný český hokejista krmí jedno z nejslavnějších českých dětí. Jo? Já jsem v životě teda neviděl ani krmení dítě. To je sranda, viď? To je sranda. Ale Strejda tady vtipnej, ty by se radši najet. Ty jsi jako vtipnej, že no. Úplně ne, se nemám já ráda. Slavný, tohle mě to hrozně vždycky jako... Hele, jednou si slavná česká zpěvačka krmí, nejes mu to? Já mu to nejím, já mu kontroluji. Ale co s tím děláš? Já si kontroluji teplotu. A kolik to musí mít stupňů? To nevím, ale aby ho to nespálilo. Hele, a my máme takovej, to jsme totiž udělali, on jo, něco nepatřil. Držet, jo. Ne, jo, ale já vám do toho nebudu kecat, protože vy to máte nacvičený. Ne, pozor, my máme jakou akci, protože... Vydáme dudlika, dáme mu sousto. A vrátíš dudlika. Vydáme dudlika, on to jakoby vcucne, víš? My jsme ho takhle rozmazlili. On nejed kaši. Jo. Takže jsme udělali, ale on takovejhle systém. No to ví, že jo. A není to tak jako oblbování spíš? No je to trošku. Ale a co když mu to zůstane a bude mu 20, to bude tlapné, že? To bude tlapné. To doufejme, že do té doby. To dudlika zahodí snad. To jako ve 20 snad bude bez dudlika. Ale já se na to nějak nechci. A co jsi to uvařila? Prostě vypadá to výborně, jako jo. Ty kecko, vypadá to jako haše. Je to prosím tě červená čočka na cibulce a na másle. Ano. A pak jsem tam dala ještě špenát a rajčata. A moc mu to, že jo, chutná. Je to dobrý? No. Je to dobrý? Viděl jsi, co dělá? No. Takže to jídlo bude za chvíli všude. A tatínek ho teda moc hezky oblík, takže já ho hned potom zase převlíknu. Jo, takhle. Tatínek má... No, ne, tak a podívej se. A takhle to je. Takhle zatím to jenom je. Na obliči a pak to možná budeš mít na sebe i ty. Krásně. Ne, tak to, a to jsou televizní, to je televizní oblečení, když to mi celkem nevadí. Mančo, a prostě, jak to bereš ty? Před pěti, deseti lety, kdyby ti někdo řekl takhle, jako, že budeš tahat doma kašičky, jedna z nejslavnějších pařmenek českého showbiznesu, to můžem říct, že to není tajemství. Hele, já myslím, že jsem třeba před 10 lety taková pařmenka nebyla, ale před pár lety, třeba před než jsem potkala Tomáše, tak musím říct, že já jsem třeba buď furt pracovala, no a nebo když jsem nepracovala, tak jsem se veselila. Ale jestli bych, no já jsem si to vždycky přála. Já jsem se poprvé dávala ve 23 letech. Ano. A asi jsem se nevdávala pro to, abych byla vdaná. Já jsem si prostě vždycky tu rodinu přála a nikdy se mi to nepodařilo. A vlastně s Tomášem to najednou všechno přišlo tak jako automaticky a tak jako, že to bylo bez pochyb. Jako, je to hrozně zvláštní. Je dobře, že jsi počkala jakože na... Já to tak jako cítím. To prostě jednoznačně, to bylo to nejlepší setkání, které mohlo proběhnout v mém životě. Protože jsme spolu, sice je to vlastně na jednu stranu krátká doba 2 roky, ale za tu dobu jsme si opravdu jako, myslím, zažili to dobrý i to zlý. A to, že prostě je tady Tadeáš, je jako úplná jako výhra. Pro mě to je nejvíc, co se mi mohlo v životě přihodit. A no já jsem jako šťastná. Já jsem si to neuměla představit. Ne, že neuměla, já jsem si to přála. Ale vlastně jsem si nikdy neuměla jako, představit, že to bude takhle dobrý. Že to bude takhle dobrý. Vůbec. A počkej, teď mi řekni, sny, iluze, ve 20 si začínala, teď všechny ty muzikály, Itálie, všechno. Na jedné váze tleskající, vyprodaná Lucerna na to jsem nikdy neměla. To, no, ano. A nebo Monika jde přebírat svoji třetí Itálii v Národní divadle. A na druhý váze obyčejný, normální, upatlaný ráno s prckem, s chlapem, který si tě chce vzít. Zas konečně někdo už taky si našla. Jo, jako když dáš tyhle ty váhy. To se vůbec nedá srovnávat, protože já jsem... Já když jsem začínala, já to řeknu jinak, já když jsem začínala, tak jsem si neuměla představit, že by se mi mohlo dařit v tom povolání. Vůbec mi to přišlo jako z oblasti sci-fi. Ale to, že budu mít rodinu a dítě, jsem brala absolutně automaticky. Yeah. A během těch let jsem pochopila, najednou se vlastně dělo, že jsem začala být teda jako úspěšná v tom, co dělám. A lidi na mě moc hezky reagovali a dostávala jsem překrásné role. Ale vlastně ta viděna toho normálního života, rodinného, s tím upatlaným dítětem a s normálním fajn chlapem, vlastně najednou to bylo úplně v nedohlednu. Takže já jsem si říkala, že jsem to asi jako propásla a že to prostě
prostě nebude. No jasně. Že bohužel na to... Když se začala smiřovat s tím třeba před 3-4 lety, já jsem tak vzdala. Held budu taková ta slavná zpěvačka, co řekne, no tak ty děti nepřišlo to. Ne, já jsem to jako nevzdala, ale říkala jsem si, že už mladá maminka stejně nebudu. Takže mám do 42 třeba teoreticky čas, že buď někoho potkám a budu mít dítě z lásky, anebo a pak třeba ten vztah nemusí vyjít, jako to jasně, se může stát. Jasně. Ale prostě to miminko bych chtěla z lásky, anebo to jako nebude, protože já nebudu nic tlačit jako přes koleno, nikam se... No a to, že se to vlastně všechno jako stalo, tak to je pro mě úplně jako nejvíc a ta práce je moc hezká. Co ta máma říká? Ale tohle je prostě to, co já jsem celý život hledala. Tady ten pindour malej. Už mě chytil za ruku, no. Ano. Ano, pozná sympatického člověka. Prostě ty tady takovouhle chválu posloucháš celou dobu, to jako není normální? Nebo jako pro kluka tvýho věku, promiň, proti nám si zajít. Tomu neříkej. Najednou tady máš takhle úžasnou šťavnatou babu, úspěšnou v práci, navíc máma peče, vaří, takováhle dobrá máma. To taky není normální, ne? I mezi tvýma kolegama, kamarádama, vrstevníkama. Tak určitě to není normální. Já si myslím, že jsme jako od začátku si našli takovou nějaký jakoby prostě symbiozu mezi sebou, že prostě to máme, takže stačí se na sebe jenom podívat a víme, jakoby, co ten druhý vlastně bude dělat, nebo je potřeba třeba udělat, nebo tak. Takže já si myslím, že v těch zásadních věcech se jako 100% shodneme a teď samozřejmě, že to všechno točí kolem malýho a já myslím, že o to je to hezčí, že prostě máme ty společné zážitky všichni tři. A že to je, Tata nedává dudlík a přesto papám. Hele, teď mu ho nedá. Já jsem ho naučil z bezudlíku, protože tě tady přijede strýček vychovat. Muset jezdit na každý krmení. Ježišmarja, dejte pokoj, ano. Tak, my krmíme dál, možná dáli pambu, já to taky ochutnám. No. On ti to myslím sní. Nebo spíš ne. Načapali jste nás společně s dalšími hosty, ale hned vás představíme, nebo možná ty nás představ. Kdo pak je to u vás doma? Tak já si začnu dámou. Tak Kačenka Zitová, to je moje manažerka, ahoj, kamarádka. A Rudolf Kubík, to je můj dlouholetý kamarád, ale opravdu dlouholetý, protože my se známe od mých 16 let a je to textař a herec. A Ruda mi opravdu píše texty od těch 16. První text byl Pod peřinou a moje maminka mu ho asi 6x autorizovala. A přesto se mnou kamarádí doteď a teď třeba mi textuje vánoční desku, protože tam mám jako převzatý světový hity nebo vánoční písně a Ruda nám mnoho z nich napsal opravdu překrásné texty. A ještě navíc je herec a dokonce nejenom, že herec je jako činoherní a filmový, ale hlavně jsme spolu hráli i v muzikálu Vražda za oponou, což je teda pár let zpátky a bylo to super. Teď se hezky představila a teď jdu na vás. Ano, pokud si říkáte, milí diváci, je to ten zajíc z českých filmů starších. Ano, je to on takhle sešel po 50, ale tak přesto se stále kamarádíme. Takovej ten, jak unese Helenu Růžičkovou. Ve slunce se, no, ano, a hodí po tobě tu pantofli, to si ty, jak to hodí po tobě paní Hanušová, že jo? No, tak takhle vypadá po 50, ale čeká nás to všechny. Tak já začnu, ne u dámy, to vememe potom, ale čili vy se znáte od doby, když se vrátí, jak jste se seznámili, jako to bylo profesně jako někde ve škole? Na škole vlastně ne. My jsme se seznámili vlastně, když Monice bylo 16 a čtvrt. Asi. Tak cirka a dělala první desku. A já jsem vlastně... Tadeáš hovoří neustále, on má co říct. A já, můj první, úplně první text, který jsem napsal, byla první písnička Moniky. Fá. Ano. A to já jsem vůbec nevěděla. A teď to víš. A proto je tenhle pořad, aby si to lidi vyříkali. A teď to víš. Takže tam a to byla píseň Pod peřinou a on tam napsal Pod peřinou se zláme drát a moje maminka mu říká, nezlobte se, moje dcera tohle to nemůže zpívat, takže byl to několikrát vrácený text a on to vydržel. A co je tam teďka místo zlomeného drátu? Pod peřinou, ať se milujou blázni, pod peřinou nejde lásku hrát. Lásku pod peřinou, hrát, ano. A pod peřinou se i hurikán zkázní, nemám zájem ploužit se hájem, krásný. Fakt. A tak možná, až budeš starší, tak tam vrazíš ten zlomený drát, víš, jak zpěvačky. Myslím si, že ne. Tak si snad náš manžel neslyšel. Ale prosím tě, ale jestliže je textař a píše na tělo zpěvačce a navíc to je ještě chlap, ženský, já vím, že to je častý, Karel Šípa tak, ale to znamená, že tu babu musíš hodně dobře znát, protože... Tu babu hodně dobře znám. Jo? Ale já jsem se v 17 k němu stěhovala s baťohem. Mě vždycky doma tak jako rozčílili. Takhle, já to řeknu popravdě. Já jsem měl krásný život do svých 20x let, než jsem poznal Moniku. A já jsem předtím bydlel tady kousek dál. Ano. Na Novodvorský. A Monika byla v pubertě. A kdykoliv doma naštvali, vzala batoh a stěhovala se ke mně. Takže já jsem
co jsem po jako co jsem poznal Moniku, tak jsem vlastně veškerý intimní večery skončili, protože Monika se ke mně víceméně třikrát v týdnu večer stěhovala. Jo, to bylo až takhle častý. Ano. A tam už si sbíral materiály pro budoucí písňové texty. Ano, asi tak. Čili ale... máš, co se týče, no ale teď to musíš jakoby, no, no. Ale no. Pak máme jako společnou historku, která nás hodně spojila. Tady zrovna jako v jednom hotelu měla křest Hana Zagorová, Hanička se zlatá. A my jsme tam s Rudou byli spolu a moje máma přišla s Rudou a já jsem v té době nosila hodně jako Kanady. A já rádiovku. A Rudolf nosil takovou nějaký etnorádiovku a moje máma přišla za Rudolfem a říkala, že jo, ta, která mu zautorizovala stokrát ten text a vracela, tak mi říkala, dobrý den, Rudolfe, prosím vás, nemohl byste si stoupnout vedle Moniky, aby nevypadala jako debil sama. A to, tím to jako začalo a já jsem pak odcházela s tím baťuškem a Rudovi to občas už asi lezlo na nervy, takže pak volal mámě, to už se pak jako po letech tykali, a nebo třeba po dvou letech, a volal mámě, říkal, nevíš, kde je Monika, a máma, asi u tebe. A on, jo, a Ruda měl garzonku asi 30 metrů. 17. To jde? To je sklepšila. Jde, to bylo dobrý. 17, jo? To bylo dobrý a já jsem se tam vešla. No nicméně máma jako říkala, no tak tam jí musíš mít. A on, já jí tady nevidím. A máma, to není možný, že v tom obrovském bytě bys jí přehlíd. Takže, no, to byly takový jako zkazky. No, a pak už Rudolf vždycky volal mámě a říkal, prosím tě, nehádej se s ní teďko, já mám nějakou návštěvu. A bylo by opravdu nevhodné, aby se Monika přišla. Přišla. Za 20 minut tam byla. Přišla. No tak teď už je vidět, že se dobře znáte. Manažerko, nejbližší osoba, jak se manažeruje? Já si to dovedu představit jako zpěvačka, hysterická, jo, teď jako vystoupení. Jak to funguje? Jak se spolupracuje s hvězdou? Abych přišla o práci. Monika není hvězda. A to přece nemůže říct manažerka. Za první Monika je hvězda, jako krajina. Baba. Monika se nechová jako hvězda. To jo, no dobře, no, ale je hvězda. No hvězda je samozřejmě, no. Ale nechová se jako hvězda. No, takže jak to vypadá v praxi? Jako, vy vypadáte jako... Kačko může říct všechno, mě to nevadí. Vy vypadáte, Kačko, jako když jí přemlouvat a jeď zpívat do Šumperka, budou to jenom 4 písničky, prosím tě, tak jako vyloseš to bolu. Šumperka ne, do Havířova nechce jezdit. No. A pojede. Máš ne, tam Havířov. Některý delší trasy občas diskutujeme. Není dobrý strávit 5 hodin za volantem, odspívat 40 minut a jet 5 hodin zpátky. Takže co se jí nelíbí? Dálky se jí nelíbí? Ale líbí se jí líbí, dálky, to jako... ale někdy je jich moc. No a co má, jako, a má nějaký podmínky, které máte? Já si dovedu představit jako hvězda, zavolají z Havířova, omlouváme se všem v Havířově, že jsme si vás teď vzali jako do pusy, zavolají z Havířova a vy řeknete ano, přijede paní Absolonová, ale vyžaduje tuto částku, šatna vyhřátá na 20 stupňů Celsia, minerální voda 26, perlivá 26, minerální perlivá voda z Alpských hor, hruznové víno bez pecek, kaviár nejlépe červený, nebo co má tak jako za podmínky? Přece musíte tu hvězdnost vyrobit, ne? Přece neřeknete, šoupněte jí někam, ona se převlíkne na hajzliku, je to jedno. Víte, jak vypadají český kulturák? Velmi dobře. Já si myslím. Takže, no, tak částku, neperlivou vodu, stůl, židli, zrcadlo, šatnu uzamykatelnou. A to je všechno? Kromě techniky, jo, to je to vlastně všechno. Hezky vychovaná, nic nepráskne. Dámy, ale já fakt nic jako nemám. No teď já vím, že jsi normální, ale tak musím něco vyšťourat, jako něco no, takového. Hele, jako... jo, já ti řeknu. A co ti udělá radost? Hele, teď se někdo dívá a řekne si, když přijde, co ti udělá opravdu radost v šatně, když tam bude, já nevím, sírová mísa z hermelínu, nebo... Jako, hele, uděláme radost cokoliv k jídlu navíc, obzvlášť teď, když se jako držím zkrátka, ale zase teď bych si to nedala. Nicméně jako zásadní, krom toho, že Kačka se teda mi dělá manažerku, tak mi hrozně pomáhá s jednou věcí a to je to, že já jsem úplnej lempl na technické věci, jako, ale jako úplný opravdu idiot. Jako víc blbá než já? Ano. To není moc, počkej, jak si daleko, co uděláš? No jako? Třeba teď už jsem se pokusila... Dáš k mailu přílohu? No teď už jo. A když je to velká fotka, tak ji zazipuješ? No ne. Vůbec. Taky ne. No, vůbec. Já ani nevím, co to je. A z úschovny to taky neumím vyndat. To už umím. A to ne, jenom klikneš na to. No ne, tak to já vůbec. Takže vlastní Kačka je to, že mi někdo něco posílá. Já řeknu, to je bezvadný. A ty říkám, Kače, no já tomu vůbec nerozumím. A potom třeba spolu autorizujeme články, což je dost na budku, ale mně se to již několikrát stalo, že ti pošlou text, ty do toho chceš zasáhnout. Já se tam 2 hodiny takhle s tím crcám. Ano. A když to mám celý hotový, tak mi to celý spadne vymaže se. Já jsem úplně zase ve smrti. Takže Káča, na tady to je geniální. My už to máme se cvičený, takže ona to má hned, že jo? Ta jede, ta za první takhle, za druhý a nikdy se jí nic nesmazalo. Takže my si voláme a trvá to třeba autorizace, která mě trvá 2 hodiny, protože...
Tak Kačka má dobrý a hlavně už přepisuje ty odpovědi tak, jak mě zná. No jistě. Tak a já třeba někdy, že jo, někdy to sypu z rukávu, někdy na to nemáš náladu. Já, co to je za otázku? No, a to je taková blbost, na to vůbec nebudu odpovídat. A Káča, no, takže odpovíme jako vždycky. To neříkej. No, počkej, ty ten jak neříkej, ale já to nemyslím jako vždycky, ale jako, že už mě tak zná, že ví, co bych odpověděla, když prostě zrovna nemám. No jistě, po těch letech, ale manažerka má teď půl minuty, jsme se zakecali, říct, co chystáte na podzim, Evy, ty všechny tyhle u nás visíš na billboardu na ulici, my na tebe koukáme z terasy. A já jsem ho ještě neviděla. No, přijď se podívat k nám. No, a je tam přelepeno, co bez alternace. Bez alternace, vrací se. Můžeš umřít během toho, že to nebude hrát nikdo jiný. Co chystáte na podzim? Evita, návrat, ano. Narozeninový koncert, pár dní, pak pár koncertů po republice, vánoční koncert, Monika točí desku, vánoční. Ano. A na začátku roku příštího nová premiéra v divadle. Hezký. A k tomu ten Havířov. Nebyla už by ta bábovečka? Tak jako, že tady jenom tak jako, co jsem to kafe? Bábovečka bude jako, určitě. Já už ti dám. Můžeme se kouknout do trouby? Musíme se kouknout do trouby. Aby nám, myslíš, neodešla, nešla nám naproti. Dobrý den, já jsem vaše bábovka. Trošku jsem se spálila. To mě zajímá. No tak co se dá dělat, bábovka byla hotová na poslední chvíli, tak ji nedostali hosté, ale já jako hezkou vejslušku, no co, my máme bábovku doma docela rádi. Další díl pořadu Můžu dál právě končí a my moc děkujeme za všechny vaše dopisy a maily a jsme rádi, že jsme se vám trefili do vašeho gusta a že jste si náš pořad oblíbili, tak doufám, že se na nás podíváte i za týden. A pozor, to jsme pro vás připravili opět úžasnou lahutku. Já vám to zase neřeknu. Podívejte se na nás za týden a uvidíte, u koho pronesu tu okřídlenou větu Můžu dál. Dobrý večer, dobrou noc.